tlačit, jo? Až se rozsvítí tenhle ten zelený Carpsonr, vole, který mám už 100 let. Od roku 2007. Tak čekejte brutální kapři, jo? Čekejte brutální kapři. To nebudou kapři, to budou selata. Jdem to tam mrsknout. První jarní hod. Zkusím pro začátek Ronírik. Mám tam plovku od LT Bites Ananas, tak uvidíme. Na druhý půjde Inferno. Tak mají to tam. Krásný zvuk toho navijáku, to je paráda, tak obzvučí to mám rád. Trošku jim povolíme. A jdem na to. Máme tady druhý ráno, včera jsme byli bez záběru, nic jsme nechytli. Konečně první kontakt s rybou. Takovýhle nádherný 10-kilový lisec. Jdeme ho pustit a jdeme chytat dál. Tak pošli dalšího kamaráde. Nádherná ryba. Rybaně. Hodin, takže 2 hodiny po předchozím záběru přišel další záběr. Je to stejná sorta jako předtím. Zase krásný kulaťoučký liseček, hezky stavěný. Nádherná ryba. S velkým potenciálem, ten hrb za tou hlavou. Fakt paráda, krásná ryba. Tak jo, jak jim to tam jdem zase mrsknout a uvidíme, snad přijdou nějaký větší kobylky. Paráda. Dělá se krásně, takže snad přijde ještě nějaký záběr. Tak čaves, třetí den, přijel tady Tomáš a hnedka vydrá, už to tady tahá. Myslíme. Co to má, jak vypadá? Uvidíme. Dělalo se hezky, už přijel Jiřa Ožďanku, za chvilku je tady Lukáš. Uvidíme, my jsme teda nic nechytli během 12 hodin, ale tenhle záběr určitě to odstartuje. Musí. Musí. Dobré. Nějaká 12tečka určitě. 10tečka, no.
Tak, nádherný liseček, přijel Jirka a přijel z Čistí, víte, no, říkal to. Přesně tak, 16 dní tady byli bez záběru, přijela legenda, hele, kapři to vycítili, táta je tady a... Je to tady, nádherný. 10 vteřin to tam letělo, leželo a je tam. Dám. Krásně, 42 kilo. Pokračujeme. Pěkný. Dobrý. Utopil bojku, kde jsem idiot, měl jsem masnou ruku. A měl jsem tu bojku asi 4 hodiny koupenou. Takže pro ně musím zaplavat. Voda je samozřejmě teplá, je asi 21. dubna. Já jsem strašně utužil jak viking, ten horázený, že jo? Ty píšu mi celé stupně, kurva, to je studený. Ty vole, mě se jim řekl, už tam nejde. Já teďka ze zoufalství už jsem dal i na druhý prut Ronny Rake. Tak uvidíme, jestli to něco veme. Jinak jsme stále dnes bez kontaktů, stejně jako včera. Ale ono se to snad zlomí a... Ten kluk to umí pěkně naladit, co? Podívejte, takhle to je náhra. Takhle to tam dáme. Ježiši, Riku, ty jsi kapr. Marťa to chystá a máme tady 2 metr, odměříme si a prostě uvidíme, tak držte palce, snad mají kluci formu a mě tady nepřehodí vůbec nikdo a už vůbec se nepřehodí, ale sedla, tím toho vyzývám sáče. Na stejno, že jo? No jo, prostě se pozná lidra. No nic no. Necháme to tam do zítra ležet. Třeba to uschne. No. Uvidíme. Kolik ty poješ, Jirko? 54. Nemůžu. On se soustředí. 55. Já jsem měl pomoc do školy, já se musím soustředit. 56. V druhý třídě dvakrát propad. Přesně. 57. Já si myslím, že to 150 bude. 58. 59. Tak jsme na klipu. Máme to 146 metrů. S 28 vlastem se 110 olovem. S extremisem. 3/4 libry, 12 stopej. Tak ještě tomu vyzkoušíme dát maličko víc. Aspoň těch 150 dáme. Aspoň těch 150. Tak co? Tak Jiříku, 3 metry do 160 ti tak chyběl, jak tu jsem tě teda pěkně pohodil. Nedej to! Já ti ukážu, ty sráči z Vrchlabskej. Nedělej mi to! To je taky mladý kluk. Daleký. Tak přátelé, veškerá sranda je u konce, jo. Potom co mě Jirka vlastně skoro porazil na hazování,
On to teda nepřizná, jo, že si sundal montáž. No, on mě slyší ještě. Jo, tak jedem tam převíst ještě teďka na večer. Úplně jsem zeměl, dal jsem tam něco, co bych tam asi jen tak nikdy nedal. Normálně jsem si dal Ronin Rig plovku, takže jako klasika, takhle když to nejde. Dal jsem si tomu PVAčko s červama, moučnýma. A udělal jsem si metodáček, naplul jsem si koule. Chcím to tam zavíst, položím to úplně napřesno do nějakého tvrdého pěkného místečka. Aspoň nějakého násaďáka ještě chytí před odjezdem. Tak uvidíme, no. Týden to byl pěkný. Ryby nešly nikde moc, ale tak jsme si to užili, bylo krásně, byla sranda. A není to vždycky jenom o tom tahat ty ohromný kapry. Občas člověk musí taky vyhořet a aby měl zase. Je dobrý si je nadělat dopředu, protože když pak člověk chytne kapra, má mokrý ruce, tak se to dělá docela blbě. A jeden tip bych vám dal, určitě se nevyplatí to píchat tady do uzlíku, ale píchnul bych to takhle třeba někam do nějaký plochy, třeba takhle k tomu kraji, protože ten uzlík se samozřejmě rozpouští úplně nejdýl. Když to takhle trošku prošijete, tak to ten nához úplně v pohodě vydrží. Takže to používám já na jaře. Tady to je vlastně jenom s metod mixem. Můžete to klidně zalejt tekutou potravou, protože to PVAčko to vydrží. Trošku zvedá. Jo? Pojď. Běž, to. Pohodě. Nic ti s tím neděláme. Je tam. Běreš. Jo. Tak co, mistře, konečně záběr po asi 35 hodinách bez pípnutí. Odhaduju to na takovou 50-kilovou plotici. Uvidíme, no. Snad bude mi to v tom pětí. Tak se nám povedl večerní dublík. Je takový asi 5 kg liseček. Něco málo, okolo 9-10 kg. No, to je asi všechno. To je krásný. Možná to ukončilo tady tu výpravu. Strašně úspěšnou. Ale pokaždé se nedaří. Přesně tak. Ale jdeme, i tak jsme si to užili, že? Přesně. Jdeme pustit. Jdeme pustit. Tak čau. Dobrý. Jo, můžem. Jeď, kámo, krásnej. Mezi prutama, yes. Yes. Stavíme, je tady poslední den ráno, máme konec výpravy. Vůbec to nešlo, ale užili jsme si to, bylo to krásný, kluci přijeli. Co, Jirko, co nám k tomu povíš? Jo, tak jako bylo to slabší, ale zase byla sranda, užili jsme si to. Vyzkoušeli jsme nové klace, které se mi fakt hodně líbí. Těším se, jestli ho vemu sebou na ryby a taky se s váma loučím. Tak já to zakončím úplně finálně, nechyt jsem si rybu, ale zábavy kopec. Nebyl jsi sám? Nebyl jsem sám, kameraman tady byl ještě o 3-4 dny díl, takže to tak prostě je, máme konec dubna, takže nečekali jsme nějaký zázraky, že budeme tahat rybu za rybou, ale tuším, že kluci něco chytli, ale byla zábava a je to takový start, první video do téhle sezóny. Hlavně buďte na sebe hodní a buďte dobrý. Užívejte si u vody, ryby a zase příště u dalšího videa. Čau! Čus!